Nyní jedno stěhování v rámci městského úřadu. Pracoviště orgánu sociálně právní ochrany dětí, které dosud sídlilo v budově základní umělecké školy na Poděbradově náměstí, se nově nachází v přízemí hlavní budovy radnice. Toto pracoviště najdete v budově radnice v přízemí po pravé straně, v místech, kde sídlil odbor školství a zdravotnictví, který byl sloučen s odborem sociálním a tedy i přemístěn do vedlejší budovy polyfunkčního domu. Orgán sociálně právní ochrany dětí se tak mohl přestěhovat do lépe vyhovujících prostor na radnici, kde využil 4 kanceláře. Se stěhováním došlo zároveň také ke změně telefonních čísel na pracovnice tohoto oddělení, jejichž nová čísla jsou uvedena na webu města v sekci Telefonní seznam. Jak uvedl Martin Vtípil, vedoucí odboru sociálních věcí, školství a zdravotnictví, nové kanceláře v nově upravených prostorách jsou přizpůsobeny tak, aby poskytovaly dobré podmínky pro administrativní práci zaměstnanců a byly zároveň příjemným prostředím pro rodiče i děti, kteří sem přicházejí řešit své záležitosti.